Hello, já jsem Gott, vítejte do našeho videa, nebo takové momentky z hry World of Tanks. Tady v tom videu se stalo úplně neuvěřitelná souhra v takových vtipných událostí, to víte za chvíli. Tady je to obrana na Siegfriedu linii, nepřátelé tady narašovali, tak jsem si řekl, no tak tady pojedu, zabiju toho Becheta, sakra, to je fakt strojka, nevadí, pojedu na tu JS8. A začíná těch nepřátel bych nějak moc, tak se pokouším treknout tu JS8, ale stebák, že jak se kompletně netrefí, ona mě taky netrefí. Ta 40 tady najíždí, to je priorita, po by mohla projít do bloku tak a dát na ránu, tak jsem ji zabil. Teď se snažím klít, jak si otočit tu JS8 a moc se to nedaří, tak vidím, že potřebuje jít dopředu dozadu, bych se před ní schoval, nebo tak nějak více či méně. Vidím, že najíždí VZ, tak se vyhnu střele od té JS8. Detraknu VZ, VZ zabije tu JS8, jak to jsem se kryl před tím VZ. Teď nějak zázračně probiju VZ, špatně jsem ho trefil, on mě trefí. Teď Artina nepřátelská zabije to VZ. A já tady dignu IS-3, protože chování dělal STBáka a teď bohužel už mě zabije, protože takhle měl na mě dobrou ránu, jak byl nade mnou. Ale za těch asi 20 sekund nebo kolik se to stalo úplně tolik neuvěřitelného. Prostě ještě jednou si to musíme pustit. To poprvé nestačilo. Takže já tady pálím na JS8, že jo. Pak tady jdu po VZ-ku. Mezitím tady Beče najíždí na našeho špice a Artiny po něm jdou a všichni. Já jsem tady pál to VZ-ku, se mi nevšímalo. Beče dostal, teď jsem se rozhodl, že tady je třeba zabít toho Bečeta, že už je tady pěkně na ránu. Tak jsem pojď šel. Mezitím je zabila trefila IS-3. Potom tam najíždíme tu JS8. JS-3 se soustředí na špice, stejně tak ta 40, VZ-120 zatím taky. Já tady trefím tu JS8, ona mě těsně netrefí. Teď jsem u ní, když to teď tady naždí T40, já si všímám, vidím, že tam je, tak potřebuji ji zabít, aby mě netrefila do boku. Tak to jsem udělal. Potom ta JS8 se zase otáčí na mě, že jo. To já se ji snažím tak nějak tady to vyhybat se její ráně. Tady u ní bylo jasný, že ona je poměrně slabá, takže takhle se tomu kolikrát dá vyhnout. Teď tady naždí VZ120 divoká. IS-8 mě netrefí, já se schovám za tou IS-8, treknu VZ-120, mezi tím Artina naše trefí tu IS-8, schovám se za tou IS-8, VZ-ko zabije tu IS-8. Teď jsem zase jeden na jedno, mezi tím IS-3 na mě tady trefí do boku. Já se tady pokouším trefit to VZ-ko, bohužel ho to trefilo nějak pod velkým hojem do boku. Potom tady, na mě to VZ-ko neždí z blízkosti, já před ním couvám, abych mohl jít nějak do krytu a to, a now BOOM! Nepřátelská Artina Big 261 zabije ránou to VZ-ko. A já tady zůstám sám proti té IS-3, proti které už bohužel nemůžu nic dělat. Protože ono, ta jako z té její pozice, kde ona je, když je takhle nade mnou, tak mě zabije poměrně snadno, že jo. Teď už to bylo jenom o tom, jestli dobře zamíří nebo ne, a ještě já jsem se pořád netrefil, takže to bylo poměrně jasný, ale úplně neuvěřitelná. Já nevím, tady to se jen tak často nepodaří, opravdu ne. Takže pokud se vám tady ta momentka líbila, tak dejte like, já jsem Gotvi, ahoj.